Ahoj, děti! Na straně nadepsané osm prázdný čtverec pokračujeme druhým cvičením. No a jak si ho tak prohlížím, já si myslím, že budeme pokračovat tak, jako u toho prvního cvičení. Zvládnete to samostatně? Slyším, že ano. Tak prosím, dejte se do samostatné práce, přerušte si video a až to budete mít hotové, tak si porovnáme řešení. Držím palce! Čím jste začali? Hm? Čtením zadání, tak jste přečetli, napiš a vybarvy sloupce. Takže psát, psát jste, psali jste číslice podle toho, kolik rychliček je v kterém barevném sloupci. Začali jste asi žlutějím sloupcem, podle toho, že je tady žlutý rámeček. Je nejvyšší učíme se do 8, takže by to mělo být 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, jo, je, to tak. Tak, píši osmičku, hnědý sloupec, to je tohle. A když to takhle vemu, porovnám, to je o jednu krychli nižší, že jo? A to by bylo 7, že jo? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, jo? Funguje to, je dobrý si to prohlédnout. Červený sloupec, tak Takhle se podívám. O dvě méně než ten nejvyšší žlutý, to by bylo 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6, ano. A modrý sloupec krychliček. Jo, to je o dvě méně než ten hnědý, o tři méně než ten žlutý a o jednu méně než ten červený a to je 5. 1, 2, 3, 4, 5, výborně. No a potom jsou tam nevybarvené sloupce. Ty jste si asi vybarvili podle toho, jak vy jste chtěli, ale vidím, že je tady jeden sloupec se dvěma krychličkami, jeden se čtyřmi, jeden se třemi a s, jednínou, s jednou krychličkou. Tak a barvy nechám na vás. Tak takhle, jo, a oni to tady mají ještě srovnaný, ale čtyři, tři, dva, Jedna, ano, to jsou ty nevybarvené. Jak jste to vybarvili, záleží na vás. Zvládli jste to? Já si myslím, že jo.